Zdravím vás, přátelé, a vítám vás u 5. dílu 2. řady Recek vašich pecek. Dneska opět s velmi vzácným hostem, jejím Terka Pšenčíková. Ahoj, Terko. Ahoj. Já jsem si Terku pozval, protože má venku svůj novej single svýho solového projektu. A taky proto, aby se mnou posléze zhodnotila vaše nahrávky, které nám posíláte. Jak se na to těšíš? No, těším se, fakt se na to zvědavá, to bude sranda. Já věřím tomu, že bude. Tak jdem na to. Partnerem Recek je Blackfin. Kompletní výroba merče, inovativní potisk digitálem, sítotiskem nebo sublimací. A to i v malosériové výrobě. Tak mrkněte na www.blackfin.store. Já s každým hostem, který ho tady mám, s kterým tady rozebíráme pecky, který nám zasílají lidi, ještě předtím dělám takový rozhovory, takže ty nebudeš výjimkou. Taková první otázka, která je na snadě, co vlastně teďka děláš, co chystáš? No, teď vlastně vyšel ten nový klip, Saturday for my dear, tak teď už jsem pomaličku začala přemýšlet nad dalším, protože mě to fakt nadchlo. No a taky se věnuji své kapele Made on Air, kde sháníme členy a tam už máme hotový repertoár a teď jenom, aby jsme byli kompletní, vrhli se na to, udělali single, natočili klip a rozjeli to, ukovali koncerty. Vy se věnujete spíš stoner rocku, bych řekl. Je to takovej modernější... Stoner funky. jsme to nazvali. Tebe většinou lidi, nebo tebe určitě lidi znají především jako kytaristku Diegany, že jo? Vlastně asi, řekl bych, nejznámější český dívčí nebo ženský kapele. Ty jsi od nich odešla nedávno. To je tak rok. No. Co tě k tomu vedlo? Proč jsi vlastně odešel z takové rozjetý kapely? No, už mě nebavil ten styl. Jo, už jsem si říkala, budu ležet na smrtelné posteli, sice jsem hrála v úplně super kapele, jo, která byla rozjetá, jak si říkal. Ale prostě nebyla jsem to já. Jasně. Jo, takže jsem si řekla, a taky člověk tomu věnuje hodně času, že jo, té kapele. Takže že ten čas věnuju do něčeho, co mě bude bavit a budu to já. No. Jasně, to chce i dost odvahy vlastně udělat takovýhle rozhodnutí. No, přemýšlela jsem nad tím dlouho, no. To věřím. Než se vlastně budeme bavit o tom, co teďka děláš vlastně úplně detailně, tak jak jsi se vlastně dostala ke kytaře? No, to bylo tak, že já jsem chodila na Gimple a tam byli umělci různí, muzikanti, výtvarníci a tak. A jednou kámoška přinesla kazetu kapely, ve které hrál její taťka za mlada. Anarchistický žestě se to jmenovalo. A mlátili do pokliček a pískali tam na píštělku a taky tam jako něco bylo na kytaru. Říkám, jo, tak to může mít taky kapelu. Tak jsem si od tety půjčila akustiku a tak nějak jsem s tím začala koketovat víc. Pak spolužák hrál na kytaru a pak jsem přišla na Nirvánu, na Pražský výběr a už to bylo. Jak se vlastně jmenovala tvoje první kapela? Bazilika. A nebo vlastně úplně ta první na tom Gimplu Otas Children. My jsme měli pana třídního učitele Otu. Aha, tak to je zajímavý. A byla to klasická nějaká rocková kapela, hardrocková, nebo hrali jste punk? Nebo já jsem ještě nehrála na tu kytaru, to jsme jako dělali, že zpíváme na smetáky. Jo, takhle, takže to byly air guitar vlastně, taková kapela. No. A tam už bylo to házení vlasama, to už tam bylo. Jo, no tím seš mimochodem velmi vlastně, to je tvoje signature vystupování, že ti vlastně lítají ty vlasy a seš taková hodně energická při tom hraní. A není to třeba náročný, musíš se na to hodně soustředit, ne vlastně? No, tak je to jednodušší, když už máš ty party nahrané. Když hraješ něco nového, tak mi to nejde, no, se dostat do toho rytmu moc. A když jsi přestala hrát ty air guitars, tak když jsi koupila první kytaru, co byla vlastně tvoje první kytara? První kytaru, tu tady uvidíme, to je ta moje první jedna jediná Fender Stratocaster s dvěma humbuckrama. Pořád, to je vlastně... Pořád, to je jedna jediná. Jsi věrná, takže jsi Fender girl. No. Já mám taky Fendry rád, takže v tom si rozumíme. Vlastně jak potom pokračovala ta tvoje hudební kariéra, protože než jsi dostala do Egony, tak vlastně tam ještě muselo být něco předtím. Jo, pak jsem byla na koncertě Michala Pavlíčka a to jsem jako nějak si tak hrála jenom doma a říkám, tak jako jestli fakt si na tu kytaru hrát, tak bych měla něco začít dělat a najít si kapelu. Takže pak jsem hrála v kapele Bazilika, to jsme teda byli jenom ve zkušebně, pak v kapele Terapie, to jsme taky bohužel neměli moc koncertu, ale jako to bylo fajn. No a tam jsme zrovna neměli bubeníka a ten basák říká, jo, nějaké holky tady na Facebooku hledají kytarisku, nechceš se na to mrknout, a to byly The Agony. Aha.
To bylo v kterým roce? Pamatuješ si to? 2013. Hmm. Hmm. Takže ty jsi s nima byla nějakých 7 let? 8. 8 let. To je hezký. To je, i z toho důvodu je vlastně obdivuhodný potom vlastně takový rozjetý kapele po takový době dát vlastně jako, nebo obdivuhodná ta odvaha dát takový kapele vale a jít si vlastně za svým. Jako kytaristku, co tě vlastně nejvíc ovlivnilo? Hudebně, hráčsky, co máš vlastně za, ráda za muzikanty a kapely? Mm-hmm. Tak když to vemu tak od toho začátku, tak ta Nirvana, že jo, Kurt Cobain. Jasně. Pak Michal Pavlíček, to jako toho miluju, to je moje modla. Pak nějak jsem se přes něho dostala na King Crimson, Jeffa Becka, Gaia Mesa, Hentai Corporation, takové nářezy, divné melodie a kvělící kytary. Já už, jak jsem s tebou spolupracoval na tom singlu, tak vím, že ty máš ráda spíš alternativnější muziku. Ty jsi vlastně s těma svýma vzorama jmenovala Jeffa Becka. A ten tvůj nový single, ten si myslím, že je hodně inspirovaný jeho tvorbou. Skladba se jmenuje Saturday for my dear. To je vlastně hodně zvláštní název. Co to znamená? No, jak si člověk tak skládá různé ty dema a ty nápady, tak je musí nějak pojmenovávat, že jo. Takže tohle začalo v sobotu, složila jsem to v sobotu, takže Saturday. No a pak s tím se začal vyvíjet i nápad na klip. A tam vlastně ve vedlejší roli je lepka, pomalovaná UV barvama svítící, Daňka, lepka Daňka, takže proto jako pro mého Jelena for my dear, nebo jako rádo by to má být vtip pro mého drahého, jasně, ale jako pro Jelena. Pro paroháče. O tom tvým singlu si vlastně teďka budeme povídat víc, protože to byl vlastně hlavní důvod toho, proč jsem tě pozval. Protože my tady rozjíždíme takovej novej formát nebo subformát, kde budu zvát muzikanty, se kterýma jsem spolupracoval na nějaký její tvorbě a která mě oslovila. A chci vám přiblížit vlastně ten proces toho vzniku, té nové věci, tak jak jsme na tom společně, třeba teďka zrovna s Terkou, jak jsme na tom vlastně makali. Tak se do toho pustíme, jo, ne? Jo. Já bych se obloukem zase vrátil zpátky na ten začátek toho tvůrčího procesu. Ty jsi říkala, že první nápad na tu skladbu vznikl v sobotu. Jaký jsi psal rok? Buď to byl konec minulého, nebo začátek tohohle. Takže už úplně nevím, no. Nevíš, jo? No. Taková zásadní věc. No bylo, tak ono to chvilku leželo v šuplíku, že jo, to vznikla jedna část, pak se přidala druhá. Pak jsem vlastně jako přemýšlela, jestli co s tím, jo, jestli vlastně, a pak, jo, pak mi vlastně došlo to, že z Maidoner se to nějak moc nehýbalo, pořád jsme hledali ty členy nové, takže jako co je to za muzikanta, co sedí doma a nic nedělá, jo, tak jdu něco vytvořit, ne? Mm-hmm. Takže jsem to vzala, začala na tom tak nějak pracovat, pořád jsem nad tím přemýšlela, jestli jo, půjdu s tím ven, nepůjdu s tím ven, tak jsem to pomaličku šolichala. No. A ten proces toho skládání, to bylo hnedka složený, nebo si na tom pracovala nějak díl? Nebylo to, já jsem takový vrstvič, já si nahraju vrstvu a pak další, pak na nic nemůžu přijít, nebo se mi to nelíbí, nechám to chvilku, myslím něco dalšího. Ty seš v té skladbě, a sama to přiznáváš, inspirovaná hodně zvukem a stylem Jeffa Becka, což je poměrně odvaha se pustit do něčeho takového. Jak tě to vlastně napadlo? Nebo takhle, když budeš dělat třeba další skladbu, bude v podobným duchu, anebo už se třeba budeš inspirovat někde jinde? Já jsem se ještě nenamožila, ještě to bude podobné. ale, no jako, taky jsem, jo, je to odvážné, to je fakt, jo, protože nejsem Steve Vai a nejsem takový rychlík moc, jo. Jasně. Takže jsem si říkala, že to založím na tom, co je pro mě typické, no. A to si myslím, že je ten zvuk, takový ten výraz, že jdu poznat, že to hraju já. A potom ten klip na těch mých ksichtech a na těch vlasech. Jasně, jo. Lítající vlasy.
Ty jsi teďka vlastně trošku nakousla i ten klip, ty k tomu máš krásný videoklip. Kdo ti ho točil a jak vlastně probíhala ta, jak vlastně probíhal ten proces toho natáčení a výroby? Točili to Míra a Soňa Smith-Kovářovi, Miroslav Smith Music Videos. A no, vlastně jsme točili jednak ty záběry, tam jsou dva typy záběrů, jednak ty záběry v hale, takové to klasické hraní na kytaru, jasně, házení vlasama, a pak další záběr je, že jsem pomalovaná jak indián UV barvama s tou i zmiňovanou lepkou a dělám právě ksichty na tu hudbu. Ten klip se mimochodem velmi poved. Děkuji. Sedí i k tomu, k té hudební náplni, že to je takový jako energický a vlastně je to stejně barevný jako ta muzika, ten klip. Myslím si, že jste tím dobře vystihli tu atmosféru té skladby. Ty jsi vlastně ten vizuál už měla v hlavě předtím, anebo to vzniklo nějak během procesu, nebo s tím přišel někdo jiný? To mě napadlo. Já jsem chtěla něco barevného. A právě jsem na Instagramu našla Míru, že dělá takové barevné věci, a tak se to skloubilo. A já mám ráda ještě tady to, ten tribal make-up. Jasně. To padlo spolu. Takže Saturday for my dear, takže jelení, nebo Dančí, to je Dančí lepka. Pomalovaná UV barvama, ty jsi byla taky vlastně pomalovaná UV barvama a všechno tam září a svítí a lítají tam vlasy vzduchem. Já si myslím, že většina z vás už ten klip viděla, protože Terka to hodně tlačí a je to, bylo to teďka různě v rádích a v různých jako dalších pořadech, ale kdo to ještě neviděl, nebo pro ty, který byste se chtěli podívat ještě jednou, tak odkaz určitě najdete tady dole v popisku videa. Mrkněte na to, fakt to stojí za to. No ale než vlastně vzniknul ten videoklip, tak si musela samozřejmě nahrávku nahrát. No. A jsme tady právě proto spolu, protože ty jsi nakonec vybrala naše studio. Mm. Proč vlastně? Protože máme stejné aparáty a bedny a určitě budeš vědět, jak dobře nahrát kytaru. No, slyšíte to. My jsme tady s Terkou strávili 2 dny při natáčení singlu. No a teď se vám budeme snažit trošičku přiblížit vlastně ten proces toho vzniku, protože ty si přijela s nějakým demosnímkem, ten jsme potom zrestaurovali a bavili jsme se vlastně o tom, jestli bicí nahrát živě nebo programmingem. Jo, no. Nakonec jsme se rozhodli pro programming. Ty si přivezla už naprogramovaný bicí, respektive nějaký nástřel. To se dělala v čem doma? Já mám Cubase. Cubase. No, takže tam je ten Groove Agent, tak to jsem používala. A ty, když skládáš, tak používáš Cubase a nějaký virtuální kytarový simulace, nebo nahráváš přes hlavu a nějaký caploader nebo něco takového? Mám takovou docela levnou zvukovou kartu Line 6 UX1 a tam jsou zvuky a mně to stačí. Jasně, na demo snímky. No, přesně na demo. My jsme se teda nakonec rozhodli pro programming z časových důvodů, protože je to svým způsobem rychlejší a nebyl ani k dispozici vlastně bubeník, který by to nahrál. Použili jsme Superior Drummer 3, kde jsme zkombinovali několik vlastně bicích sad dohromady. Není to jakoby jedna sada, protože jsme šli po nějakým určitým zvuku, který ty si chtěla. Jo. Ty si chtěla spíš takový jako syrovější zvuk. S tím, že já jsem potom přišel vlastně s tím nápadem do těch slok dát takový trošku jako elektroničtější zvuk těch bicích, aby se vlastně zvýšil ten kontrast mezi slokou a těma mohutnýma refrénama. Ty jsi vlastně ten programming měla už připravený z domu, jak jsme zmínili, měla si nahozený ty bicí. Jak jsem říkal, tam jsme už potom během toho procesu, z toho nahrávání to trošičku změnili. Ty jsi řekla vlastně, ty jsi mi z toho udělal nářez. Což ty jsi ráda, si říkala. No, protože já jsem si tam nasázela dvoukopáky a říkám si, tyjo, to je asi moc, ne? A Dan to tam přidal ještě tady a další činely a jo, to se mi líbilo. To je tak, když si najmeš metalovýho producenta, tak tam vždycky prostě se něco propašuje.
Ty jsi měla takový poměrně jasnou představu o zvuku těch bicích, takže nám spíš víc času než to samotné doprogramování trvalo vlastně najít ten samotný zvuk, který ty jsi chtěla, že jo? Protože ty jsi chtěla takovej trošku syrovější, takovej víc jako... Nevím, jak to říct. No, to já jsem dala Danovi ukázku. Takhle to No a vlastně, když jsme měli hotový bicí, tak ty jsi nahrávala vlastně úplně všechno ostatní sama, včetně basy. Ty jsi říkala, že jsi vlastně basu kupovala nějak těsně předtím, než jsi šla do studia. No, speciálně proto jsem si pořídila basu, je to Chord A4 a je to tak jako na studiovou práci a na domácí nahrávání, neplánuju s tím někde vystupovat. Nebudeš hrát na basu. Ty jsi vlastně tu basu nahrála taky sama jsi složila ty basové linky a právě ta basová linka tam hrála takovou poměrně zásadní roli. Pojďme si poslechnout demo a porovnáme si to s tou finální nahrávkou. Jsme slyšeli vlastně to, s čím jsi přišla do studia, co se z toho vlastně stalo, s tím návrhem na změnu vlastně té aranže jsem přišel já, protože to původní provedení mě přišlo, že úplně jako dobře netáhne vlastně ten celý refrén. Co se tam vlastně stalo? No, vlastně, tam byla taková, to jsme teď slyšeli, tam byla taková klasická rocková kytara, která dělala to maso tam někde vzadu. No a to jsme vlastně nahradili kytarou, která hraje to samé, co basa a použili jsme Vivider. Tak, přesně tak. Vivider od Salvation Audio, skvělej oktaver. My jsme původně mysleli, že se jenom zdvojí vlastně oktaverem ta basová linka s tím, že se tam nechají ty kytary, ale nakonec jsem je z toho smazal a vlastně to získalo konečně ten tah, takovou tu atmosféru a tu sílu, kterou jsem si já představoval, že by ten refrén měl mít, takže... A Terka moc neprotestovala. Mně se to líbilo moc. A použili jsme ještě další efekt od Salvation Audio, Ensemble Box, což je chorus. Máš ho tady u sebe. Je to fantastický chorus. Kdo neznáte, tak se na to podívejte. Já jsem na něj točil pro Tondu nějaký demosnímky. A je to fantastický chorus. My jsme ho používali na čistý zvuk, viď? Jo, a já už ho vlastně používám při hraní. Vždycky čistý zvuk. Chorus a delay. Používáš ho v tom chorus módu nebo i třeba nějaký extrémnější nastavení, takový ty vibráta a nebo ne, takhle ho mám tady na 4 a takhle. Jo, takže jenom takový to dobarvení toho zvuku. No, to je vlastně dobře slyšet v té nahrávce, vlastně ten efekt jsme nedělali v postprodukci, ale ta čistá kytara se točila přímo tady s tím efektem, protože pokud máte takhle skvělý chorus, tak je prostě jako hřích to nepoužít. Nicméně všechny ty reverby a delaye se potom už přidávaly až vlastně při postprodukci, jo. To zase je lepší natáčet bez nich. Na jedno solo jsme použili i kvákadlo, viď? Ano. Co vlastně používáš za kvákadlo? Kvákadlo. To klasické od Voxe, to V845. Jasně. Zní skvěle. Pustíme si ukázku. Vlastně, když jsme natáčeli sola, tak nám tam chybělo trošku takového toho mojo, toho gainu, takže já jsem Terce potom propůjčil ještě tenhle ten fantastický overdrive, což je vlastně takovej klon klonu. Je to Arrow od Defects Pedals, výborný overdrive. Terka si ho mimochodem velmi oblíbila.
Jak tě bavilo hrát na tenhle ten efekt? No, mě to, já právě jako teď zháním něco, co tomu dá tak trošku takový smrádek, jo, mezi tím klínem a mezi tím zkresleným, takže tohle to bylo ono. Určitě doporučuju pořídit si a nestojí to ani moc peněz, ku podivu, je to výborný. Tak Ježíšku, to není první krabička jestli, dneska pro Ježíška. Jestli se Ježíšku díváš, tak tady je pro Terku takový návrh, co bys jí mohl koupit. My jsme si v té nahrávce hráli i docela jako s prostorem a rozvržením vlastně toho projektu a skončili jsme na nějakých, kolik jsem říkal, 23 stop kytar, který tam tak různě se prolínají. Počítala si s tím, že to bude takovýhle les kytar? Jo, tvými to slovy. Já jsem to chtěla. Já jsem teda vůbec nepřemýšlela nad tím, jestli se to pak na život dá zahrát nebo ne. Prostě jsem skládala a tak to už. Já takhle natáčím taky. Mám rád, když vlastně v tom studiu je to proaranžovaný úplně do těch nejkrajnějších jako mezí, takže já s tím jako taky osobně nemám žádný problém. Což... Tak jsme si sedli prostě. Tak jsme si sedli. My bychom se možná teďka mohli říct i něco vlastně o tom, co je bylo za těma krabičkama, že jo? Mm-hmm. Takže vlastně ty používáš hlavu od Randall, to je RM100, kterou já jich mám taky několik a mám je moc rád, jsou to modulární hlavy. Co jsi používala vlastně za moduly? Na čistý zvuk Voxyface, na zkreslený Came Rock a na sola úplně nejvíc kreslený Benzín. Benzín. Benzín je vlastně diesel. Já ty moduly všechny znám, protože už jsem na ně hrál a jsou to fantastický moduly. Myslím si, že i vy můžete posoudit z té nahrávky, že ty kytary hrajou fakt jako skvěle. Už i tím, že my jsme je nakonec snímali 4 mikrofonama. Měl jsem tam vlastně nakombinovaný 2.57, jednu E906 a Royer R121. Já jsem původně plánoval, že ty mikrofony budu jako vypínat různě a vlastně měnit ty zvuky, ale ono to tak znělo dobře na všechny ty zvuky, že nakonec jsme je tam měli vlastně všechny ve všech těch zvucích a především v tom čistým zvuku je ten zvuk teda fakt jako nádherný, což je samozřejmě i coffee bednou. Jo. Lungo 412, half open back. Ty říkáš ty CV sestavě tak hezky. Vladimir. Je to krásný aparát a vlastně poprvé se říkala, že si měla sundaný ten přední grill. Vlastně. Jo. Dělali jsme close miking kvůli tomu, aby ten zvuk byl takovej plný a takovej prostě in your face, aby to jako fungovalo. A co tam vlastně máš z repráky v té bedně? Jsou tam 2 V30 a 2 Fejny F90. Křížem daný. Já mám pocit, že na ty Fejny jsem právě dával tu R121. Ty měli takový krásný potom jako krémový zvuk. Takže střih. Máme tady kytaru. To je tvoje vlastně první a jediná kytara, si prozradila. Já to nechápu, jak můžeš mít kytarista jenom jednu kytaru, pro boha. Tak já nevím, to je možná právě rozdíl mezi kytaristkou a kytaristou. Ale to jako neplatí, jo. Ale prostě tenkrát byla inspirativní, pořád je inspirativní a ať šáhnu jako na jakoukoliv, tak pořád mi tahle sedí nejlíp. No. To potvrzuju, protože já jsem se tady pokusil Terce vnutit jednoho ze svých stratů a nechtěla ho. Říkala, že to není ono prostě. Že to radši nahrám na tu. A nakonec to dopadlo dobře, já jsem chtěl jako nějaký jako trošičku jiný barvy zvuku a nakonec jsme toho docílili jinak. Tahle ta kytara je skvělá. Co je to vlastně za model? Já nevím, já jsem ji koupila na bazaru. Asi co je nejzajímavější, takže má 2 humbuckery, jo, tady na Stratovi, to je zvláštnost. No a takže je taková medovější než normální Strat. Jasně, není tak twangy, tak ostrá. Já jsem právě chtěl na ty čistý zvuky trošku zvonivější ještě, takže jsem vytáhnul jednoho ze svých a Terka ho prostě nechtěla. A do dneška mě trošku bolí u srdce, ale... Tak to patří k tobě, ale... Mě ještě zaujal, ty máš vlastně prasátkovej popruh. No, Ozden Distej Skala. Já mám ráda prasátka, divoký.
Takže jak poznáte Terku? Lítající vlasy, svítící pedalboard, Bloody Mary a prasátkovej poprů. Jednorožci, no, ještě teda. A nikdy neuvidíte s žádnou jinou kytarou, jenom tady s tou? No, asi bych si měla pořídit ještě nějakou záložní, ale ta bude asi hodně podobná. Hmm. Tak třeba aspoň jinou barvu. No, ale bude to teplá barva. Teplá, tak jo. Já vlastně dělám recky částečně i proto, abych vlastně upozornil na ten fakt, že jak je důležitý producent při nahrávání. Já jsem ti tu nahrávku produkoval, docela dost jsem do toho občas kecal, hodně věcí jsem tam změnil. Jak ti to vlastně vyhovovalo nebo nevyhovovalo, nebo jak se vlastně stavíš tady k tomu? Tak já bych ani neřekla, že jsi mi do toho moc kecal. Nebo prostě to, co jsi navrhl, tak mi se moc líbilo. Spíš jako když se řekne producent, tak já si představím, že někdo řekne, tohle tam nehraje, protože to nezahraje, že to tam vůbec prostě jako nedáme. Takže a to jsi mi neříkal. No a já ten přístup mám jiný. Já se vlastně snažím z toho člověka to vykopat vlastně, i když třeba to ze začátku úplně nejde, tak vlastně nějakou metodickou prací to vlastně dotáhnu do toho konce. Ale Terka je moc šikovná, jako nechci jí tady jako nějak pochlebovat, ale myslím si, že to můžete posoudit i z té nahrávky, že tohle to je opravdu jako eňoňuňo. Jo, no a to mi právě jako taky sedlo s Danem, že já si myslím, že tam fakt není ani jeden tón blbě. No, na to jsme si dávali hodně velkýho bacha. Takže příští nahrávka opět s producentem. No, já přijdu ráda zase. My se budeme těšit. Jsem zvědavej, kam to vlastně příště možná trošku posuneš, nebo něco, s čím přijdeš. Těším se. Já jsem Terku pozval především proto, že jsem chtěl, abyste nahlídli trošku do zákulisí toho, jak vznikají ty věci ve studiu a jak vypadá třeba i práce s producentem a podobné věci. Takže jste nám malinko koukli pod ruce. Teďka byla pod drobnohledem Terka, no a ta se teďka zase podívá na vás. Budeme si pouštět vaše věci a Terka je bude třeba chválit, kritizovat. Uvidíme. Těšíš se? No, já jsem teda strašný kritik, tak se musím ještě rozmyslet, jestli budu upřímná, anebo hodná. Musíš být každopádně upřímná. Viděla jsi nějaký díly Recek? Jo, viděla. Takže víš, do čeho jdeš. Tak jdem na to. Tak jdeme na tu první pecku. Připomínám, že tady se mnou sedí Terka Pšenčíková, kytaristka. My jsme se na zoubek podívali jejímu novýmu singlu. No a Terka se teďka zase na oplátku podívá na zoubek vašim peckám, který sem posíláte a bude je kritizovat nebo chválit. To se uvidí. Uvidíme, tak jdeme na to. Jdem na to. První pecku nám poslal Karel Hala, ne Hála, ale Hala. Píše, že s bratrem využili takového toho všeobecného volna, který byl během covidu a složili nějakou písničku nebo pár písniček, se kterýma šli do studia a z toho jednu nám poslali. Tak se to poslechneme. Jmenuje se to Divine Interventions Project a skladba se jmenuje Wavy Blues, tak jdem na to. By the silly edge of the sea, while you see a little person flying like a... Jsem první pár slov detekoval, co je to vlastně za jazyk, znělo mi to jak nějaká bulharština a ona z toho nakonec vylezla angličtina. Mně to přijde fajn, ale nezapamatuju si to. Zní to jako spousta jiných kapel, no. Tady žánrově mně to přijde. Podobné písničky jsme slyšeli třeba v Pulp Fiction nebo podobně, že jo, vlastně. No, takový jo. Ten styl jako Billy Arch Overkill, takový to Girl, You'll Be My Woman nebo něco takového. Jo, to tam slyšet, no. Nějak by to chtělo něco, čím, co tam bude mít šťávu, jako ten klip tam... Není, je to statický, je takový obyčejný, no. You've got your mindset on... Zvukově je to celkem příjemný, nevadí mi na tom nic. You don't know how... Mě tam ten zpěv leze docela dost. Je ho tam na hlas, je na hlas.
On ještě jak je posazený nízko a je takovej tučnej, tak už potom jako zabírá hodně toho prostoru v tom mixu. Je to v podstatě taková jako obyčejná písnička. Ale jako zase věřím, že to dalo hodně práce, jo? Now your mind has backed out and you're sitting in a room all fucked up. Zvukově je to, jak jsem říkal, hraje to celkem příjemně, ale i zvukově je to vlastně takový obyčejný, nic tam nenutí vás tam nic jakoby nad tím přemýšlet, nebo vás to nějak nehodí do nějakého, jako že by se chtělo tancovat nebo do toho nějak hejbat, je to takový hrozně nevýrazný. Just lay down, be cool. Ale jako, zase já tady kritizuju, jo, ale není to špatný, jako prostě v pohodě, no, v pohodě, normální. Blow like the wind, you just gotta admit, the bad things in life, it's alright. You've got your mindset on the blue. You don't know how to win or lose. Je to vlastně relativně hezky zaspívaný, ty backing vokály jsou tam poměrně v pohodě. Po té řemeslné stránce si myslím, že je to v pořádku, ale nezanechává to ve mně teda vůbec žádný pocit. Já ještě čekám, jestli kluci budou na hřbitově, jak byli na začátku. Ne. Teď jsou v lese. Tak co na to říkáš? Takhle, jako asi je zatím fakt hodně práce, jo, ale neslaný, nemastný, no. Já s tebou souhlasím. Je to takový obyčejný a zaměnitelný se spoustou dalších jako podobných kapel, kterých jsem slyšel už jakoby fakt jako tuny. No. Po té technické stránce ta nahrávka byla v pohodě, ale ten obsah mě teda moc jako neoslovoval. No. Takže já dávám tak jako něco mezi. Na to, že jste to natočili v covidu a vlastně ve svým volným čase jako koníček, tak vlastně docela v pohodě. Jo, a určitě nemyslím nějak jako, vás nechci odrazovat, určitě to dělejte dál. Určitě, pokračujte. Jdeme na druhou pecku, tu mi poslal Tomáš a jde o jeho kapelu Black Shard. Já pokud vím, tak Black Shard hrajou takový jako modernější thrash metal. Thrash metal. Posloucháš metal? No moc ne. Moc ne, veď? No. Tak teď si ho poslechneš, tak jdem na to. Tomáš píše, že je to z jejich novýho EPčka a skladba se jmenuje Vengeance Comes Soon. Tak jdem na to. Pomsta přijde brzy. Píše, že si nahrávku nahrávali a produkovali sami. A musím říct, že se jim to docela povedlo. Zvukově je to příjemný. Ty tady se mi líbí. Ale když takhle jako na první dojem, tak mám pocit, že už jsem tu kapelu někde slyšela. No. Ono, já si myslím, že tenhle ten pocit budeš mít asi u všech nahrávek. Ale koule to má, to rozhodně. Jo, určitě. Zvukově mi přijde, že tam trošičku zaniká virbl. Má pěknou barvu, ale myslím si, že kdyby byl o trošičku víc nahlas, tak by to ještě víc jako dávalo. Turns,
zpěvy jsou tak jako zamíchaný do těch kytar. Myslím si, že by určitě měly být víc o trošičku. Přijde mi jako kdyby se tam něco schovávalo. Intonace, výslovnost. Je to takový dost zamíchaný v té muzice. Taky to je něco, co si nezapamatuju a nedonutí mě to zase pustit, jo. Tak ono to je asi i mimo tvůj hudební záběr. Jo, to jo, ale třeba někdy u nějakého jiného žánru si řeknu, ty jo, to byl dobrý nápad nebo něco a podívám se na to. Přijde, jako když ten Will byl malinko vyles, možná je to jenom tou aranží, v některých chvílích se ztrácí, v některých je tak celkem jako akorát. Pokud si dobře pamatuju ty starší věci Black Shards, tak si myslím, že tohle je po té zvukové stránce poměrně jako výrazný krok k lepšímu. A ty jsi říkal, že kluci to dělali sami. No tak to je super. Tam dobré záběry v tom klipu, to ukulele, nebo ten větrák, bylo super. Jo, tak tohle je fajn. Takže máš ráda humor. Jo, jo. Ve skladbách a ve videoklipech. Já celkem taky, když to je na správném místě. Já si myslím, že shodli jsme se na tom, že je to jakoby dobrý, že nás to jako bavilo. Říkám, pokud si pamatuju vaše starší věci, tak tohle je hodně jako improvement, co se týče zvuku a produkce. Jsou tam takové věci, které určitě by si zasloužily malinko jiný přístup, hlavně v tom zpěvu. A přišlo mi, jako, že ten verbal občas tak jako ztrácel, občas vylejzal, jenom v závislosti na té aranži. Musel bych si to poslechnout asi víckrát, abych jako to mohl nějak jako dál víc zhodnotit, ale každopádně se mi to líbilo. Jo, chodě, dobrý. Takže já dávám palec nahoru, je to super. Než se pustíme do pecky číslo 3, mám tady pro vás takovou tu sociální chvilku, výzvu k vaší akci, protože pokud jste tak ještě neučinili, dejte prosím odebírat můj YouTube kanál, tady dole pode mnou, tlačítko subscribe, odebírat, zvoneček, ten vám řekne, že je venku něco novýho, odebíráš můj YouTube kanál. Správně. Buďte jako dcerka a odebírejte můj YouTube kanál, protože je to důležitý, čím víc vás tady bude, tím víc budeme moct dělat kvalitního kontentu, protože budeme mít za sebou tu sílu těch sledujících. Jdem na třetí pecku, tak snad se ti třeba teďka někdo trefí víc do vkusu, zatím to tě to moc neoslovilo, jak jsem pochopil. Nebyl to muž, ale kávě. Máme tady kapelu Brain Dealers, e-mail přišel, je napsaný slovensky, takže předpokládám, že kapela je ze Slovenska. A klip se jmenuje Hostina, je to z jejich aktuálního alba nebo EPčka, teď už si to úplně nevybavuju. Ale je to prostě novinka. Tak si to poslechneme a uvidíme. Třeba se ti to bude líbit. Tak jdem. Tak to je taky trošku mimo můj šálek. Že je to takový jako death metal. S takovým trošku jako nableklým zpěvem. Ale
na to, že to celkem sype, tak ten klip byl zatím takový jako hodně statický a divnej. Tak už jsem říkala si tak, že jako nemám moc co k tomu říct, že je to mimo můj styl, ale jak snad jenom je byl ten řesník, tak to bude. Jsem zvědavá, co bude dál. Bude asi porcovat nějaký maso. A ten klip ze strany kapely je strašně statický, že jo? Bych čekal, že to bude minimálně třeba střihem nějak rozjetý víc. Porcuje maso. Jestli to třeba není nějaký recept na vítrnice nebo něco takového. Jinak nahrávka hraje relativně dobře v rámci toho žánru, je to poslouchatelný. Líbí se mi, že se tam zřejmě úplně živí bicí, že zní to hodně přirozeně, přírodně. Zpěvu nerozumím ani slovo, což je daný stylem zpěvu. No já se dívám na klip, co tam bude dál, protože k té hudbě já fakt nevím, co mám říct. Jo? Jako, pro mě zní to v pohodě, já bych si to nepustila a to je tak všechno. Čekám tady na ty střeva. Vždycky, když vidím klip takovýhleho jako vzhledu, takovýhleho stylu, tak vlastně víc než, že by to působilo nějak třeba strašidelně nebo děsivě, tak je to vlastně spíš jako k smíchu. No já to beru jako recesi, nevím, jak to kluci mysleli. Já si myslím, že to není myšlený jako recese. Já se obávám, že je to myšlený smrtelně vážně. Ty bicí jsou v tom mixu hodně utopený, řvou tam ty kytary po stranách. Tady řve ta kytara, no. Ta řve hodně teda, No, ona vlastně jedna kytara hrála ta killa, druhá hrála ty vyhrávky. A byla možná víc na hlas, než by měla být. Tak je po hostině. Tak to byly Brain Dealers. To bylo něco pro mě. Hudebně v podstatě standardní takovej jako death grind, možná s trošku jako black metalovým zpěvem. Zvukově to nebylo vůbec špatný, až na to, že se ty bicí fakt jako hodně topily v těch záplavě kytar. Rozumě by si to zasloužilo malinko ty bicí víc vymíchat. Možná to nešlo, nevím, protože samozřejmě, když se pracuje se zvukem živých bicích, tak tam platí úplně jiné zákonitosti, ale myslím si, že šikovný zvukař by to měl dokázat. Tady to bohužel nebylo a trošku potom ztrácelo ten tah, nemělo to takový ten, nediktovali to ty bicí, tu nahrávku. Terku jsme opět neoslovili. No, já bych si to nepustila, já jsem sledovala to maso, no, jak jsem říkala. Jestli to mysleli ze srandy, tak jako proč ne, než bych to nějak vyhledávala, nebo nevím vlastně, jestli tady v tomto žánru se to takhle dělá, jo, jestli je to občas normální. Jo. A jako, prostě, jestli to je jako taková zajímavá sranda, tak proč ne? Grindové kapely občas bývají vlastně jako, mají tam tu komickou stránku poměrně jako zhusta zastoupenou, třeba i mají různý jako vtipný kostýmy a podobně, ale tady se bohužel myslím, že to bylo myšlení teda vážně. A tím to trošku jakoby v mých očích trošku jako padá, no.
Každopádně průse to nebyl, já bych to viděl tak jako na něco mezi, protože bylo to takový docela obyčejný, ten klip byl opravdu jako spíš komický, než aby mě to nějak jako šokovalo, nebo jsem měl potřebu se na to dívat ještě jednou. No, já jsem se podívala, skončilo to dobře. Ale bylo to docela v pohodě. Jdeme na čtvrtou pecku, tak snad se ta čtvrtá trefí do tvýho vkusu. Uvidíme. Jo, uvidíme. Ne. Zatím jsme Terku moc nepotěšili. No, se mnou je to těžké, fakt. Tu čtvrtou pecku nám poslal Karel, jde o jeho partičku Noise Flow. Karel píše, že 21. října vydali novej single, což je předpokládám tohle. A ten single se jmenuje Trapped in the Spiderweb. Tak si to poslechneme, je to lyric video. Tak uvidíme. Slyším plesivou. Že jo? Já taky. Zvukově se mi to, nebo takhle, hudebně se mi to líbí, a zvukově mě to nepřijde úplně ideální. Je to takový překomprimovaný divně. Je tam hodně ten verbal. Nebo na začátku byl. To mě ani tak nevadí, on je hodně vejškovej, on je hodně ostrej. Což nemusí úplně každému vyhovovat. Možná, že spíš narážíš na tohle, že je takovej ostrej. To spíš víš ty. A přijde mi, že sykavky u zpěváka, že jsou hodně ostrý. Když tam sází ty eska, tak to tak jako řeže, hodně to zabolí. Ale hudebně je to fakt zajímavé, i to lyric video je pěkné, to se mi líbí. Je to krásný, no. Jak jsem říkal, hudebně se mi to líbí hodně, zvukově už míň, je to takový přetlačený, přefouklý. Ten zpěv je hodně takovej ve těch vyšších středech, takovej ostrej, přesyčenej. No já to mám hlavně, že mi jde o ten nápad a pak až řeším zvuky, no. Takže tohle je fajn za mě, jako. No, tak to jsem rád. Tak jsme se trefili. Přijde mi, že na to, jak je vymakaná ta muzika, tak ten zpěv tam stojí tak jako vedle, jako kdyby hrál trošku jako druhý housle. Určitě by si to zasloužilo trošičku víc péče. Teď je hodně ostrý. On ten zpěvák zpívá i hodně hlavou a je to potom takový docela i nepříjemný na ty sluchátka. Ale mně se zase jako i líbí takové ty chlupaté zvuky, co jsou tady. Jo, to ano. Takové ty umělé, to je dobré. Zpívák, jakmile jako vyleze do těch vejšek a začne tam zpívat hodně tou hlavou, tím krkem, tak je to hodně takový ostrý ten zpěv. Teď je otázka, jestli vlastně ten problém vznikl při masteringu nebo už při tom mixu. Přijde mi, že ten mastering byl dělaný hodně nešetrně, hraje to hodně nahlas a je to hodně takový překomprimovaný, přetlačený. No, tak co na to říkáš, Terko? No, tak jak jsem říkala, jako první věc řeším nápad a ten se mi líbil. Takže souhlasím. Ten zvuk
pak už já to spíš hodnotím ten nápad. No. Jasně. Preferuješ u těch nahrávek spíš teda to, že tě baví ta hudba a zvuk tolik neřešíš? No, spíš takhle, no. Takže třeba jsi schopná poslouchat i nahrávku, která nehraje úplně dobře, ale zároveň jsou tam jako skvělý nápad. Jo. Já to mám podobně. Samozřejmě, i když ta profesní deformace je taková, jo, tak že jasně. Jako vždycky to řeším. A tady ten pořad je právě o tom, že vlastně říkám ten názor především na tu produkci. A zase, když nemáš když není ten nápad, tak super, tak tou produkcí to dokážeš hodně zvyhnout. No, jako jo, ale občas to bývá takový jako mlácení, jako prázdný slámy. jo, mně se to taky líbilo hodně, ale měl bych hodně výhrady právě k tomu, jak to hraje. No. Myslím si, že jsem to říkal všechno už během té skladby. Teď jsem trošku na vážkách, jestli jako, jo, dám palec nahoru, protože teďka se trošku přikloním na stranu Terky a souhlasím s tím, že ten nápad tady je důležitější a je to prostě dobrý. No a je před námi poslední pátá pecka, už je to skoro za námi. tu mi poslal Erik, ten je z Brna a z Brna je i jeho kapela, která se jmenuje 4BI6. Terka říká, že to bude asi Abyss. Asi jo. Nebo nějaký 4x6, těžko říct. Asi jo, možná 4x6. Ale může to být bez s jedním S. No, je to taková trošku takový překladatelský oříšek. No, nicméně, kluci nám poslali svůj nový single, který se jmenuje Jesus with a Shotgun. Tak si to pustíme a uvidíme, co je to vlastně zač. A jsme zase u metalu. Nejspíš nějaký metalcore. A mně se líbí zvuk kytary. Ta basa hodně hučí. Já si myslím, že by si zasloužila trošičku středovější zvuk a posunout malinko do takového kovového zvuku. Je to trošku jak Pantera. Ty jo, já nemám Panteru naposlouchanou. Ale tohle se mi líbí, ty pomalé riffy. Trošku elektroniky tam je. A ten zpěvák má zajímavý projev. Souhlasím, teď jsem o tom chtěl právě mluvit, že se mi líbí hlas zpěváka. Je to taková kombinace Phila Anselma a Roba Zombieho. A hraje to i docela příjemně, až vlastně líbí se mi to i jako celek, já bych třeba možná trošičku víc jako popostrčil tu basu směrem do těch středů, aby byla taková ostřejší, ale jinak se mi to líbí. Já se zhodnotím nápad a ten se mi líbí, je to zajímavé. Říkala jsem, že to bude nějaká brutalita ze začátku, ale je tam jako i melodie. No, ono to je brutální, ale jinak. Mě zajímavá práce s tím stereopolem těch vokálů, že jsou vlastně neustále ve stereu a tak tam jako rotujou a je to dobrý. Zajímalo by mě, jak se to chová v monu. Jestli je tam myšleno i na tyhle ty věci. A ta basa tam je nějak zkreslená, ale... Tady je to slyšet. Ale trošku se to maskuje s těma kytarama. Možná by to chtělo ještě frekvenčně příště trošičku víc vychytat a maličko vyřešit ten úplný bottom end, aby to tak nehučelo. No, já už si tady kývu hlavou, takže za mě dobrý. Jo, pro mě jedno z takových jako překvapení, co jsme tady v Reckách měli. You're
mně se fakt líbí, jak je to pomalé. Zpěv, jak jsem mluvil o tom, že vlastně pořád jako ve stereu, nejsem si úplně jistý, že je to úplně správně, no, jakože takhle v té jedné skladbě, dejme tomu, to ještě jako funguje, ale kdyby třeba byla takhle celá deska, tak by mě to za chvilku asi štvalo celkem. Je, kvákám. Solo je takový trošku zapuštěný v té muzice. To jo. Zajímavý. Teď koukám na ten cover a je to fakt asi jako 4x6. Jo. Tak jsem to neuhodla. Mě to taky na první dobrou hnedka nespojilo se. Líbí se mi zvuk kytar. Mm-hmm. Má to opravdu jako moc pěknou barvu po té kytarové stránce. Tam zajímavý použití těch samplů, že nejsou úplně explicitně vymíchány, ale dělají tam krásnou atmosféru. Teď jsem si všimla nějakých kytar vzadu, tak je to prostě, to není jako na první poslech, to si můžeš poslechnout víckrát a najdeš tam něco. Je tam hodně vrstev, takový hodně plastický. Tady byla dobře slyšet ta basa, ona byla zkreslená, ale v tom mixu to bohužel občas jako hodně zaniklo. Chtělo by jí to víc jako posadit směrem právě ještě víc do těch středů a maličko jí prostrčit tou stěnou těch kytar, aby si tam trošku s těma bicíma se to spojilo a trošku víc to jako sázelo tam uprostřed. Ale ty jsi byla spokojená. Jo, tak já se zhodnotím nápad, že jo, hlavně. Jo, to jako bylo fajn. Mně se to taky líbilo moc. Dobré riffy, no. Dobrý riffy, dobrý zvuk, paráda. Já si myslím, že můžu s klidným srdcem dát jako palec nahoru. A jak jsem říkal, zase jedno z takových těch velkých překvapení, které jsme tady v Reckách zatím měli. Partnerem Reck je Blackfin. Kompletní výroba merče, inovativní potisk digitálem, sítotiskem nebo sublimací. A to i v malosériové výrobě. Tak mrkněte na www.blackfin.store. Tak jo, je to za námi. Máme za sebou pětici skladeb. Jak se ti to líbilo, Terko? No, bylo to zajímavé. No, prostě jsem říkala, tak co si myslím, trochu hezky. No, my to každopádně máme za sebou. Teď je to na vás, musíte zaprvé hlasovat v naší anketě, kterou najdete u mě na Facebooku, v mý facebookové skupině, kde bude ta pětice a vy budete moct hlasovat nejenom pro jednoho, ale můžete klidně pro všechny. Můžete hlasovat pro tři, pro dva, prostě co se vám líbí, můžete tomu dát hlas. No a samozřejmě komentujte i přímo tady pod videem, protože budete mít šanci něco vyhrát. Terka přinesla CDčko. Co si přinesla, Terko? Přinesla jsem CDčko The Agony Eclectic. Sice to není můj poslední počin, ale je to poslední zmotněný počin. Tak. A Terka ho vlastnoručně podepsala. Takže vy budete moct vyhrát tady to skvělý CDčko, na který Terka hrála na kytaru, že jo? Jo. Máte ho i podepsaný.
No a jdeme k vylosování výherce z minulého dílu s Otou Harešem. Ten měl ohromný úspěch, ten díl. A vy jste komentovali, je tam hodně komentářů a tak se nám to líbí. A my budeme losovat toho výherce, který vyhraje právě CDčko Tóru podepsaný vlastnoručně Otou Harešem. No a losovat bude z našeho stylového pytlíku KHDK Terka. Takže Terko, vyber jednoho výherce. Tak na plesy. Tombola. A kdo vyhrál? Kazatel Rudolf III. Kazatel Rudolf III. Kazateli. My se ti nějak ozveme, určitě ti odpovíme do toho komentáře pod to video, aby jsme se nějak skontaktovali, ověřili si tě a pošleme ti podepsaný CDčko od Oty Hereše. No a nezapomeňte, komentujte i teďka pod to video, protože jak jsme říkali před chvilkou, budete moct vyhrát CDčko The Agony podepsaný vlastnoručně Terkou. No a to je pro dnešek, si myslím, úplně všechno. Na závěr ještě jednou ty moje sociální povinnosti. Terka už náš kanál odebírá, což je skvělý a buďte jako Terka. Odebírejte můj kanál, to uděláte tak, že kliknete na tlačítko odebírat, subscribe, dole tady pod videem, je tam zvoneček, na který když si kliknete, tak ten vám oznámí, že je venku něco novýho. No a mrkněte i na všechny moje ostatní kanály. Mám webové stránky, jsem na Facebooku, na Instagramu, trošku jsem zase rozjel Twitter, takže i tam mě najdete. Komentujte, lajkujte, sdílejte, mějte se fajn a čau. Ahoj. A ještě jeden takový Easter egg. Uvidíme, kolik z vás se dívá až do konce, protože teď vám prozradím hosta příštích recek a to bude Dan Pavlík z Tortary. Velmi zajímavý host, myslím si, že se máte opět na co těšit. A schválně, kdo z vás se kouká až sem, napište nám do komentářů, kde tady bude. Uvidíme.